Sháníte kvalitní kotec pro psa? Jsme největší český výrobce a nabízíme různé varianty a rozměry kotců. Například zde můžete vidět kotec sítěný o rozměru 2x3 metrů, který je doplněný o dřevěný přístavek a dále o kvalitní izolovanou boudu a krmítko, které při každé objednávce dostáváte zdarma. Pro výrobu našich kotců používáme pouze osvědčené materiály. Konstrukce kotců je žárově zinkovaná a dřevo je ošetřené kvalitním nátěrem. A pokud vám nevyhovují naše standardní rozměry kotců, rádi vám vyrobíme kotec na zakázku dle vašich potřeb. Sestavení kotce je snadné, můžete ho provést podle návodu na montáž a když si nebudete vědět rady, rádi za vámi přijedeme a kotec vám sestavíme. Naší kompletní nabídku kotců najdete na www.texasconnection.cz nebo se můžete osobně přijet podívat na kotce přímo k nám do Tachlovic.